tři stovky. Luboši, poprosím tě o zhodnocení dnešního zápasu. Tak, byl to další přípravný zápas. Myslím, že jsme tam měli dostatek brankových příležitostí, které jsme ještě nezúročili. Důležité, že jsme to uhráli s nulou. Soupeř tam měl taky nějaké dvě, tři příležitosti, které nevyužil. No, je vidět, že to je, že jsme v plné přípravě. Bylo tam i dost věcí, které jsme nedohráli, a, nebo kde jsme zbytečně přišli obalo. No. Celkem pravidelně střídáte gólmany, jste s nimi spokojený? A jo, tak jsme to tak měli nastavený, kluci pracují dobře v tréninku, a tak je potřeba, aby měli to brankářské zápasové vytížení. Takže teď v těch přípravných zápasech tady naší ruchu jsme se rozhodli takhle prostřídat a potom už to budeme trošku stabilizovat, nebo změníme tu minutáž na tom soustředění ve Slovensku. Díky za tvůj čas, ať se daří. Děkuji, taky nápodobně. Sandu, jak se ti hrál proti Třinci? No, tak takový klasický přípravný zápas. Oni byli běhaví, měli chuť a chtěli se samozřejmě vytáhnout proti nám, takže myslím, že dobrý zápas, dobrá prověrka. Vyhráli jsme znovu, takže nikdo se myslím nezranil, takže myslím, že můžeme být spokojeni. Milan dával druhou góla, pět minut před ním dával ruky nahoru, velká frajerina. No, on to dělá i na tréninku, ale tady jsem čekal, že mu to ještě skočí na břicho a dá to vedle. To by byla možná větší show, ale měl jednoduchý gól, takže trošku pobalil diváky. Ty bys si to dovolil? Já ne, asi. Já nejsem v jeho pozici, takže to asi ne. Dobře, tvoje pozvánka na sobotu? No, tak myslím, že to je poslední přátelák na domácím hřišti, pak odjíždíme na soustředění, takže určitě pro diváky je dobrý se ještě přijít podívat. Chodí jich sem dost, na to jsme rádi, takže se ještě s nimi můžeme rozloučit před soustředěním. Dneska tu byla i zvuku a kulisa, je to lepší, že? Určitě. V tom počasí, který vypadalo špatně, tak jsme rádi, že tu kotel byl, že nás podpořil, že jsme se zase viděli, zatleskali si, takže na to se zase těšíme. Stando, díky za tvůj čas, ať se daří. Taky děkuju, mějte se. Ahoj.